Že se být lidi někdy v životě superhrdinou. Co si budem, od malička je to můj takový krásný jako sen, no co si budem. A já myslím, že na 100% většinu z vás prostě máte rádi superhrdiny, nebo byste se třeba i chtěli třeba stát superhrdinou. I když si myslím, že jako, ono to ani jako nějak jako možný není, ale tak jako prostě máme tady vždycky takový ten krásný sen všichni, že jo. Ale proto dneska si lidi zahráme tuhletu hru, kde my si budeme vytvářet svoje vlastní superhrdiny. Dneska tady máme lidi hru Hero Inc, což je v podstatě to, že máme v podstatě firmu na to, abychom vytvářeli superhrdiny. A ty za nás asi nejspíš budou dělat nějakou práci, která asi nejspíš jako nám bude vydělávat peníze. Teda alespoň já doufám, že mu to takhle nějak bude, protože prostě tady máme jen ve finále jen prostě postavičku a máme nějaký vždycky materiály, který máme právě použít na tady tuhletuho prostě, já nevím co to sakra je, prostě beztvarý člověk. Schválně tam hodím teda to oko a hodíme tady ten kámen a my jsme vytvořili nějakýho optika. Co to je, nějaký týpek, který, počkej, já můžu za něj hrát. Ojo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 j
a já že myslel, že oni prostě budou za nás nějak jako pracovat a ne, že já budu prostě takhle jako vlastně za ně i hrát. Tak to mi prá lidi opravdu luxusně. Nicméně samozřejmě, pokud byste chtěli pokračování z této hry, samozřejmě hoďte like, nebo samozřejmě můžete hodit i odběr, aby vám neunikly nějaký další podobné hry. Přece jenom je to zdarma, tak tam ten odběr prostě nahoď. My se máme mezi tím teda vrhnout teda samozřejmě na to pokračování tady a uvidíme teda, máme teda sprejt sem a jakoby naučili jsme se za tohle optika teda nějak hrát. Koukám, že optik má jakoby i různý levely, nebo každý ten hrdina má si nějaký levely. A čím větší level, tím samozřejmě je silnější. Nicméně my tady evidentně můžeme claimnout si nějaký jako vylepšení, já si to asi hodím. Super, takže jsem získal teda 120 coinů místo 40, takže parádička si myslím. Pojďme pokračovat dál. Vezmeme teda další nějaký určitý věci, protože se nám tady odemkly nějaký další dvě, tak bychom tam teda zkusili třeba tady tu super sílu a právě je zmrazování. Cooler, takže super, máme tady nějakého týpka, který evidentně umí zmrazovat za prvé a hlavně bude i super silný, předpokládám, takže čušte na to, dobře, takhle může teda všechno kompletně jako ničit a zároveň teda může i zmrazovat, jo, vidíte, takhle ty, to je hustý, týká se, to se mi hodně líbí, jako že můžete prostě dělat takhle, dávat věci dohromady, vždycky máte nějakého jiného super hrdinu, to vypadá fakt dobře. Získal jsem teda 160 coinů, protože jsem si právě tady dal tady to čtyřikrát, takže parádička dle mýho. Mám teďko docela dost coinů a jinak pozor, máme tady lidi invazi, naše město nás potřebuje. Takže musíme teda zařídit to, abychom teda jako prostě tady pomocí nějakého hrdiny teda nějak teda zničili invazi. Já se vezmu teda asi optika a zkusíme teda zničit všechny teda nepřátelé, který teda jako tady máme. Ježišmarja, tady dokonce padají lidi i nějaký to, budovy. Mám tady, na mě málem spadla budova. Tady normálně můžu dokonce i ničit nějaký auta, teda, no chci říkat, já přesto teda nic skoro teďka jsem moc neviděl. Můžu ničit teda, koukám i auta, můžu tady kompletně jako celý jako ničit, celkem jako hustý. A můžeme teda pokračovat dál, počkej, tady se já můžu vysolit coiny, jasně, dobrý, nějaký roboty jsme tady teďko porazili úplně na pohodu. A pokračujeme teda dál, máme tady, koukám už jako finish lineu, takže to nebylo zase tak jako hrozný. Takže za to samozřejmě dostaneme i nějaký pozor, nějaká bednička a můžeme právě z té bedničky získat nějaký asi další level upy právě pro ty naše charaktery. No pojďme to otevřít, získal jsem teda bonus na toho optika a tím pádem level up, ne? Já jsem si myslel, že bude level up, tak nic. Já jsem si teda hodil teda jako ještě jednu reklamu, abych teda i lidi měl i dokonce bonus pro Frostsighta, což je teda evidentně nějaký úplně totálně zbrusunovej hrdina, který jsme ještě teda neměli, ale koukám, že tady máme dokonce nějakou kolekci, hele, můžeme si vylevlovat to našeho super hrdinu za 100 coinů, tak super, optiko už je na vyšší úrovni, tak to se mi celkem líbí. Nicméně Frostsight, toho bych si teda chtěl zkusit, pokud to samozřejmě půjde, myslím si, že spíš ale asi nepůjde, což je celkem špatný. Nevadí, nicméně koukejte na to. My tady těch hrdinů můžeme mít strašně moc a my je vždycky musíme prostě nějak jako dát dohromady my sami. Hele, HQ upgrade, my můžeme si dokonce stavit svoji vlastní superhrdinskou základnu, to je mega. OK, takže fríčko, kámo, dal jsem to tam, takže paráda. A OK, by upgrading blablabla, jasný, za 188 si můžu dát další upgrade, jasně. A tady dokonce dám, můžu mít nějaký free potom, to asi... To asi potom, no koukám, to asi budu muset, že abych měl jako nějaký upgrade, no co se dá dělat, já půjdu na reklamu, no. Super, hele, dal jsem si ten upgradeíček a doma se mi tady vytvořila nějaká fontána, takže to se mi celkem líbí, zkusím ještě teda i tuhletu.
Oh, pěkně se mi to vylepšilo, to je hustý. Nice, vidíte, jak je to úplně obří najednou ta budova, to je super. Já doufám, že za to teda získáme teda jakoby, když tohoto vylevlujeme celý, takže za to získáme teda jako nějakou, já nevím, nějaký vylepšení, těžko říct, no. Nicméně, pojďme teda dát zase další věci do sebe, abychom si teda udělali nějakého novýho superhrdinu. Dáme sem teda krásně lítání a dáme novou věc, a to konkrétně tady to železo. A máme tady nějakýho Skywinga, což je evidentně nějaký týpek, který má železný nějaký křídla. Oh, pozor, nějaká bednička, můžeme si vybrat, dáme si dvakrát coiny, děkuju. No nicméně, což teda to my můžeme, máš střílet takhle nějaký tyhle ty křídla v podstatě, když to tak blbě řeknu. Tak tady ten hrdina teda vypadá velmi silně, teda se přiznám, to se mi celkem líbí, hele. To se mi fakt líbí, ty krása, a dokonce jako koukám, že on má i svoje HPčka a nemá s tím teda vůbec žádný problém, tak to je taky cool, dobré. Tak, hezky, coiny jsme všechny sebrali a můžeme teda jít odsuď. A pojďme, myslím, že už budeme mít finále, nemáme tady finále, oh, pozor, co nějaký jak bosové, ty kráso, tak to musíme rychle uhybat teda tady s tímhletím týpkem, protože jinak jej chcípneme, ale ne, vypadá to zatím, že to je úplně totálně v pohodě, prosím tě, normálně, dělej, šup, dělej, zničo, máme ho, děti. Pohoda prostě nejvíc, kámo, prostě náš Skywing jede. Takže paráda, já si teďko nejdám samozřejmě, možná, ne, já ty coiny dneska brát nebudu, lidi. Myslím si, že těch reklam jsem teďko tady měl fakt jako hromadu. Takže počkej, máme hero nějaký pack, otevřem to. Jo, takhle, z hero packu vy získáte další level upy, no tak to je cool. Ty krása, jsem dostal tisícovku coinů jen tak zadáčo, no tak to je cool, počkej, ukaž mi tohoto, já tady můžu teda tohodle vylepšit, tady tohle Frostsighta, toho jsem vlastně ještě stále teda nevyzkoušel a můžu dokonce i Skywinga vylepšit, takže za mě pohoda, děkuji. No, takže to bychom měli, můžeme teda teďko vylepšit samozřejmě naší základnu, dáme sem třeba tohleto, ok, nějaká anténa a můžu tady dát i tohleto, tím pádem se nám vylepšil tohle, skvělý. Vidím to na to, že bychom teda mohli nafuzovat zase další materiály, tentokrát bych to ale viděl asi teda na to, že bych tam hodil když tak tohle a mohli bychom tam hodit třeba tohle, co to, oh, Magman, oh, ty kraso, ohnivej týpek, no tak to jsme ještě neměli, tak to je paráda. Hele, mám tady další bedínku, dáme si samozřejmě dvojitý coiny, děkuji, dvojitý coiny jsou prostě nejlepší, co můžete dostat, kámo, dělej, dostaně, dělej, ohnivče, šup, dělej. Dostaně, prostě já ti věřím, kámo, ty jsi sice jako ještě furt nedostal jako na level 1, ale prostě, hej, bedínka, prostě dáme to, já tomu věřím úplně nejvíc na pohodu. Pojďme teda tady do dalšího levelu, tady je tady zase, ty kráso, pojď v pohodičce, dostaneme tady všechny, já úplně očekávám, že jakmile tady s tím týpkem skončím, tak vlastně že potom možná asi bude další invaze, nebo já nevím, prostě mám takový blbej dojem, že možná už brzo zase bude další invaze nějakých robotů, ale těžko říct, že jo, v tomhle tomu jako fakt jako nevím. Nicméně, teda já zajdu samozřejmě do finiše a uvidíme, co teďko tady bude mít, skválně, ano, první level máme, no thanks, nechci reklamu, a něco, ne, dostanu vůbec nic. A žádná ani tady další jako akce zatím není, jo. To je docela zajímavý. Nicméně já mám takový blbej dojem, že my musíme stejně ještě asi najít teď nějaký další tři hrdiny, abychom jakoby to měli jako dodělaný. Takže já sem asi hodím tohle a hodíme, i když to bychom měli toho Frostsighta. Když tam dám tohle, tak můžu mít jenom tohle. A když dám super sílu, tak super sílu jsme ještě neměli spojenou s tímhletím. Iron Punch! Ty kráso, železná pěst, pěkný, tak to jsem fakt nečekal, že budeme mít železnou pěst, tak to je velmi dobré. Ok, double coiny, děkuji. A pojďme se vrhnout teda dál, samozřejmě jdeme tady všechny rozmlátit, já doufám, že to bude v pohodě. Pojďte sem hoši, železná pěst se vás nebojí, teda musím říct, že železná pěst je velmi silná, prostě nemá žádný problém s nima vůbec. Ještě posledního tady dodělám úplně na pohodu, ty krása, ten vůbec nevěděl, to bylo úplně nejvíc easy, takže já si jen vrknu, jo, teď už nemám žádný coiny a jdem dál. Co nás bude čekat v druhém levelu, kámo, ty jsou hodně silný, nebo aspoň teda tak vypadají teda jako, i když možná proti železní pěsti nemají moc šanci teda, jak tak na to koukám. Takže děkuju za to, že jako máme takovýhle silného superhrdinu, protože kdyby jsme neměli takhle silného superhrdinu, tak jsme opět totálně v řiti. Nicméně můžete si všimnout, že můžu dát takovýhle super útoky, jde hustý. Tyjo, pozor, ještě třetí kolo. OK, tak to jsem teda jako reálně ani nečekal, že ještě tady bude třetí kolo. Počkej, šup, máme, dostane, kámo, já ti věřím. Musíme teda ale s tím teda neustále hejbat, aby jsme dávali jako větší damage. Ale jinak v pohodě. Počkej, kámo, my jsme to teda dodělali, jasně. Dej mi coiny. Tak a pozor,
OK, můžeme si vybrat, jestli chceme vylepšit nějaký další superhrdiny, anebo si vezmeme radši coiny. Já si radši vezmu coiny prostě, to je lepší. A ukaž mi ho, teda Iron Punch je samozřejmě na polovině, na prvním levelu, jasně, klasika. No jsme, my půjdeme teda samozřejmě na základnu a... je to tady, invaze, lidi, já to říkal, že před chviličkou, že by tady asi nejspíš za chviličku měla být invaze. Nicméně, my si můžeme vybrat, jestli chceme Coolera, Frostsighta nebo Skywinga. No jelikož já jsem za Frostsighta zatím nehrál, tak pojďme si zahrát tady za Frostsighta. Uvidíme, jak to dopadne, protože on by měl mít samozřejmě nějaký ledový pohled, jak to teda vypadá. Vidíte to sami, nějaký ledový blesky, nebo blesky, lasery v podstatě spíš. To je lepší slovo, když to tak vlastně řeknu. No a počkej, si musím dát teda pozor. Vás tady je zase. Ty krásou, teda jako tady to úplně totálně ničej, teda jako to město tyhlety. Tady tentokrát ničej úplně kompletně teda celý to ten most. To není moc dobré, co si budem, takže šup, dvě mi coiny, děkuju. Můžeme přejít přes tohle ten, to nákladák, jasně. Ten jsme zničili, už jsou tady další, takže super. V pohodě, dostaně, tady tohle velkýho kolosa. Úplně v pohodě, věřím tomu, že ho dáš, jako, protože, hele, ten nemá vůbec šanci proti našemu superhrdinovi, nemá prostě, a neříkejte mi, že má. Prostě nemá šanci, kámo, dobrý, pojďme teda sem a máme, počkej, coiny ještě a finish, máme to. Takže paráda, počkej, dojdi tam, nice. OK, takže to máme a máme teda zase otevřít teda bedničku. Kosmos, kámo, to je nějaký super legendární superhrdina, no tak na ní se fakt těším. Kámo, jak chci toho kosmose vidět, ukáž. To vypadá velmi, velmi dobře, vypadá jako kdyby se mohl i portovat, no ale těžko říct, jo. No tak či tak, já můžu tady tohle Iron Punch teda upgradeovat, protože se mi to tady teďko vyhodilo, takže paráda. A teďko jenom potřebuji ještě spojit něco, aby jsme teda měli tady teda, počkej, máme nový elementy, máme mozek a tohle a z toho získáme toho kosmose, to už máme teda jako vytvořený, jo, jenže, jo, já ho teďko otestovat, tak se ho jdem vyzkoušet. Za kosmose teda můžeme samozřejmě takhle jako má chodit. No tak to je cool, kámo, no tak to je mega cool, dej mi double coiny, děkuji ti. A jdem teda to vyzkoušet tady schválně teda na všechny tyhle ty lidi. Kámo, mě má přijde, že jako kdyby to byl kámo, má Doctor Strange lidi. Kámo, napište mi do komentářů, koho vám připomíná, mi připomíná hrozně Doctora Strange. Můžeme vám pokračovat teďku dál, takže jsem za to rád, že ukáž mi tu svoji schopnost obří, jak můžeš prostě dát ty tři laser beamy, to je hodně skvělý. Wow. To je prostě skvělý, prostě můj vlastní lidi Doctor Strange, prostě, kdo by nechtěl Doctora Strange, jako ten je fakt strašně silný, neříkejte, že ne. No nicméně, pojďme teda dál, a tady máme teda další ještě lokaci, zase další tyhle ty obří roboty, tady si musíme dát fakt jako velký pozor, protože jsou fakt strašně silný, nesmíme být prostě u nich, jako, je aspoň dobrý, že on fakt jako střílí na tu takhle, na tu dálku, protože to se fakt jako hodí, no co si budeme, jako velký damage to dává, no, takže super, máme teda všechno hotový, otevřeme si bedínku a uvidíme co a jak dál, že jo, hele, co tady máme, ok, je mi coiny, potřebujeme si hlavně vylepšit naší základnu, takže coiny jsou fakt potřeba. Takže super, kosmos se mi teda vylepšil na novou úroveň, počkej, já se ho můžu vylepšit, takže děkuju, ok, kosmos, upgrade, děkuju. A vlastně, jak když budu spojovat nějaký ještě jiný elementy, tak tím se mi vylepšou i tady, že jo, pokud to dobře chápu. Ale těžko říct. Nicméně, pojďme teda samozřejmě si vylepšit i naší základnu. Bych to viděl, že základnu vylepšíme asi tady to. OK, to máme na max, takže skvělý. A pak už jenom potřebuji vylepšit tohleto a tohleto, takže... No, nahrávat jenom někde nějaký prachy, tak to bude trošku těžší, no. Já ještě jenom fakt přemýšlím, co jsme teda ještě lidi nespojili, protože furt ještě neustále tady máme jednoho zamčenýho a já vůbec ráně nevím, co by to třeba mohlo být. A je to fakt jaký úplně deprimující, třeba tohoto teda máme, to máme spojený, dáme super sílu, to máme tohodle, počkej, toho možná, ne, toho máme Magmana, sakra, já teďku budu za ní muset hrát. No, když se mi za ně fakt jako hrát nechce, tak to spíš vidím lidi na to, že bychom to tady dneska ukončili. Doufám, že se vám video líbilo, pokud dáte like a pokud byste chtěli pokračování, no dejte mi to vidět v komentářích. Tak či tak, my se lidi uvidíme někdy příště, když tak u dalšího nějakého jiného videjka a zatím se mějte. Čus.